Ježíš a samarská žena Přišel tedy Ježíš k samarskému městu zvanému Sychar, blízko pole, které kdysi odkázal Jakub svému synu Josefovi. Tam byla Jakubova studna. Ježíš, unavený chůzí, posadil se, tak jak byl u té studny. Bylo kolem poledne. Tu přišla jedna samarská žena navážit vodu. Ježíš řekl, dej mi napít. Samařská žena mu odpověděla, jak to ty Žid, žádáš o napítí mne samaritánku. Židé se totiž se samaritány nestýkají. Ježíši na to řekl, kdybys znala Boží dar a věděla, kdo ti říká, dej mi napít. Spíše bys ty poprosila jeho, aby ti dal živou vodu. Žena mu namítla, pane, vždyť ani nemáš vědro a studna je hluboká. Odkud tedy chceš vzít tu živou vodu? Jsi snad větší než náš praotec Jakub, který nám dal tuto vodu a sám z ní pil i jeho synové a jeho stáda? Ježíš jí odpověděl, každý, kdo se napije této vody, bude zase žíznit. Kdo se však napije vody, kterou mu já dám, nebude žíznit na věky, ale voda, kterou mu dám já, stane se v něm pramenem vody, tryskající do života věčného. Žena mu řekla, pane, dej mi tu vodu, abych už nikdy neměla žízeň a nemusela jsem chodit čerpat. Ježíš jí řekl, jdi, zavolej svého muže a zase přijď sem. Žena mu odpověděla, nemám muže. Ježíš jí na to řekl, správně si odpověděla, nemám muže. Pět mužů už si měla a ten, kterého máš teď, není tvůj muž. To jsi mluvila pravdu. Žena mu řekla: Pane, vidím, že jsi prorok. Naši předkové uctívali Boha tady na té hoře, a vy říkáte: Jen v Jeruzalémě je to místo, kde se Bůh má uctívat. Ježíš jí odpověděl: Věř mi, ženo, nastává hodina, kdy nebudete uctívat Otce ani na této hoře, ani v Jeruzalémě. Vy uctíváte, co neznáte. My uctíváme, co známe, protože spása je ze Židů. Ale nastává hodina, ano, už je tady, kdy opravdoví boží ctitelé budou otce uctívat v duchu a v pravdě. Vždyť otec si vyžaduje takové své ctitele. Bůh je duch a kdo ho uctívají, mají ho uctívat v duchu a v pravdě. Žena mu řekla: Vím, že má přijít mesiáš, nazvaný Kristus. Ten až přijde, oznámí nám všechno. Na to jí řekl Ježíš, já jsem to, který s tebou mluvím. Právě tehdy se vrátili jeho učedníci a divili se, že mluví se ženou. Přesto však se nikdo nezeptal, co jí chceš nebo proč s ní mluvíš. Žena tam nechala svůj čbán, odešla do města a řekla lidem, pojďte se podívat na člověka, který mi řekl všechno, co jí jsem udělala. Snad je to mesiáš. Vyšli tedy z města a šli k němu. Mezitím ho učedníci prosili, mistře, najes se. On jim však řekl, já mám k jídlu pokrm, který vy neznáte. Učedníci se mezi sebou ptali, přinesl mu někdo něco jíst? Ježíš jim řekl, mým pokrmem je plnit vůli toho, který mě poslal a dokonat jeho dílo. Říkáte přece ještě čtyři měsíce a nastanou žně. Hle, říkám vám, zvedněte oči a podívejte se na pole, co už bílá kežním. Ten, kdo žne, už dostává svou mzdu a zhromažďuje úrodu pro věčný život, takže se raduje zároveň rozsévač i žnec. V tom je totiž pravdivé přísloví jiný rozsévá a jiný sklízí. Já jsem vás poslal sklízet, na čem jste nepracovali. Jiní pracovali a vy sklízíte plody jejich práce. Mnoho samaritánů z toho města v něj uvěřilo. Pro řeč té ženy, která svědčila, řekl mi všechno, co jsem udělala. Když tedy ti samaritáni k němu přišli, prosili ho, aby u nich zůstal. Zůstal tam dva dny. A ještě mnohem víc jich v něj uvěřilo pro jeho řeč. Té ženě pak říkali, věříme už nejen proto, že s nám to pověděla. Vždyť sami jsme ho slyšeli a víme, že je to skutečně spasitel světa. Kolikrát se nám v životě stane, že Bůh jde kolem nás? Možná jednou, dvakrát, několikrát v životě. Člověk musí být velmi citlivý, aby když Bůh prochází, abych tu šanci využil. Říká se, Bůh velmi potichu zaklepe na dveře duše, jednou, dvakrát, pak už ne. To není otázka spásy nebo zavržení. To je otázka toho, jestli člověk je dostatečně citlivý a vstoupí. Ježíš svými učedníky je mimo Izrael, je v Samařsku. Samařené jsou nepřátelé Izraele, mají poněkud jiný kánon knih písma svatého, jiným způsobem vykládají posvátné texty a mají jiný kult, klaní se Bohu nahoře Gerizim, nikoli v Jeruzalémě. Mezi oběma skupinami je buď ignorance, anebo otevřené nepřátelství. Ježíš se posadí u studny a učedníci odchází z příběhu něco nakoupit. A přichází samařská žena v poledne, Načerpat vodu ze studny. Někteří komentátoři říkají: Normálně se chodí ráno nebo večer, kdy není horko. Možná tahle žena nechce být ve společnosti ostatních žena, slyšet její štiplavé poznámky ohledně jejího osobního života. Jak uvidíme, žije aktuálně se svým šestým přítelem. A Ježíš jí říká: Dej mi napít. A touhle jednou větou Ježíš ruší při nejmenším tři. Daná společenská tabu. Za prvé, osamělý muž oslovuje osamělou ženu. To se nedělá. To je proti zdvořilosti kvůli sexuálním záležitostem. E, to, to je porušení společných, společenských konvencí. Za druhé, pravověrný Žid oslovuje heretičku. No, to se taky nedělá. Jan píše velmi mírně: Židé se totiž se Samaritány nestýkají. Ale to je zřejmě řečeno velmi uhlazeně. A za třetí, dotek předmětu, který patří heretikovi, rituálně poskvrňuje pravověrného. Tedy když se Ježíš chce napít od samařské ženy, stává se rituálně nečistým. Takže to je první vzkaz tohoto textu. Každý člověk je obrazem božím. Ježíš ruší veškerá tabu, každý člověk je pro něho obrazem božím, každý člověk je pro něj cený. A samarská žena na to reaguje tak, jak bychom čekali. Jak? ty žid žádáš o napití mne samaritánku. A Ježíš na to říká, kdyby znala boží dar. Co to je boží dar? Lukáš v Evangeliu to říká krásně. Ježíš říká, když mluví o modlitbě, tak o tom, kdo je to Bůh, tak říká přece, když vaše vlastní dítě, váš vlastní syn vás požádá o vejce, tak přece mu nedáte hada. Nebo když vás požádá o rybu, tak přece mu nedáte štíra. A pak říká ostře, tak i vy třeba, že jste zlí, umíte dávat svým dětem dobré dary, oč spíše váš nebeský otec dá ducha svatého těm, kdo ho prosí. Tedy produktem modlitby je Duch Svatý. Takže kdyby znala Boží dar, tady Ježíš mluví o sobě, tady mluví o Duchu Svatém, on je ten dar. A věděla, kdo ti říká, dej mi napít, spíše bys ty poprosila jeho a on by ti dal živou vodu. Toto už jsme slyšeli. Člověk dává to maličko, co má Bohu, a dostane to. Milion násobně zpátky. Chlapec nese svačinu, pět chlebů, dvě ryby, Ježíš požehná, nasytí se, pět tisíc mužů a ještě ženy a, a, a děti. A tady Ježíš říká: Dej mi napí, dej mi koflík vody. A proudy živé vody potečou z tvého nitra. A žena říká: Ano, dej mi tu vodu. Ale myslí H2 o tu chemickou sloučeninu, abych už sem nemusela chodit. Ale Ježíš mluví o úplně jiné vodě. A Ježíš říká, tak ji zavolej svého muže a přijď sem. Žena říká, nemá muže. A Ježíš říká, ano, správně, protože pět mužů si měla ten, s kterým si nyní není tvůj muž. A co se stane dál? <laughs> Tahle žena odejde do svého města Sichar. A říká: Já jsem asi nalezla mesiáše. A stane se zvláštní věc. On to je evangelizační rozhovor. Ježíš mluví o živé vodě, žena mluví o úplně jiné vodě, takže žena mluví o tomto světě. Ježíš mluví o světě nebe. A nakonec to dopadá tak, že hlasatelkou Krista se stává žena, heretička, která žije v těžkém hříchu. To není tak, že by Ježíš říkal, prosím tě, napřed se běž vyspovídat, běž očistit svoji duši, napřed si prosím tě, udělej pořádek ve svém osobním životě a dobře, potom přijď a budeme se bavit. Takhle to není. Toto je silný vzkaz pro nás. Jestli chceme žít s Bohem, tak je to teď a tady, nebo vůbec a nikdy. E, to, to nemá cenu na něco čekat. E, někdy to tak bývá, je to bolestivé. V různých duchovních rozhovorech mladí lidé přichází a říkají, činost to točí kolem čestého přikázání. Teď žijí v jakési situaci, ze které nemohu nebo nechci odejít, a tak, ale počkej, ono to třeba pomine, dokončíme školu nebo tak, vezmeme se nebo podobně. A vyhrneme se rukávy a začneme konečně žít tím hlubokým duchovním, kontemplativním způsobem života. A moje odpověď je: to nikdy nenastane. Je to teď a tady, anebo vůbec a nikdy. Ježíš bere tu ženu takovou, jaká je, a ona v tomto stavu, ve kterém je, hlásá Krista, a my uvidíme, že nakonec ti muži přijdou k Ježíšovi, Ježíš tam zůstane dva dny, a nakonec říkají ti muži té ženě: No tak už nevěříme kvůli tvému svědectví, ale my jsme to sami poznali, že on je Mesiáš. A takže tahle žena jim přinese Krista, kdyby ta žena neřekla nic, kdyby odmítla dialog, kdyby to nějak zahrála do autu, tak to není otázka spásy nebo zavržení. A město Sichar by nebylo zachráněno. Takže víte, duchovní život, to se nedá dát do toho tekutého dusíku na ty 3, 4, 5 roků a pak to rozmrazit jako to embryo a myslet si, že to pojede dál. Teď a tady nebo vůbec a nikdy. A to důležité pravidlo je, minulost není nikdy překážkou budoucnosti. Pamatujme na to, že hlasatelkou Evangelie se stává tato samařská žena, si člověk říká, tak jestli může ona, tak pak můžeme všichni, pak můžu i já. Heretička, hříšnice, ještě žena v té době, tak to je vzkaz velice silný pro mě. A zvláštní věc žena mu říká: Ano, vím, že má přijít Mesiáš, nazvaný Kristus. A na to Ježíš říká: Já jsem to, který s tebou mluvím. Tak tady poprvé říká Ježíš, že je Mesiáš, říká to mimo Izrael, a říká to heretické ženě hříšnici. Všechno je naopak. My jistě nevíme, jak to je s tím těžkým hříchem, protože ano, žena žije se svým šestým přítelem, ale nevíme, jestli těch pět mužů, jestli někdo zemřel. Rozvod byl spíš otázkou rozhodnutí muže v dané době, tak nevíme, jak to, jak to bylo. Ale v každém případě této ženě Ježíš říká, já jsem to, který s tebou mluvím. Já jsem Mesiáš. Pak přichází ti učedníci a přinesou mu jídlo a Ježíš říká, Mým pokrmem je plnit vůli toho, který mě poslal. To není jen tak. Okamžitě člověku to sepne začátek postní doby, pokušení na poušti. Nejenom chlebem žije člověk, ale každým slovem, které vychází z božích úst. Tedy mým pokrmem je plnit vůli toho, který mě poslal. No a končí to tedy tím, že Samaritáni přijdou za ním. A věří pro svědectví té ženy, ale potom po těch dvou dnech už říkají, my jsme sami slyšeli a už víme, že on je skutečně spasitelem světa. Tedy e, nikdy v Novém zákoně nemáme tak dlouhatánský dialog zaznamenaný, jako je zde mezi Ježíšem a e, samařskou e, ženou, tedy ženou heretičkou. Všechno je naopak. Ježíš nás znovu a znovu připomíná, ukazuje nám, že, že lidé jsou si absolutně, absolutně rovni. Že on se dívá na člověka jinak a že ti nejméně pravděpodobní lidé jsou ti, kteří v něho uvěří, ti, kteří ho budou následovat, ale také ti, kteří ho budou hlásat všem národům. Tedy vzkaz pro nás, jestli mohla samařská žena. Mluvit o Kristu pak můžeme mít taky. A pro moji cestu k Bohu, prosím, nečekejme, až se zbavíme svých hříchů. Budeme čekat do smrti. Hříchy jsme měli, máme, žel mít budeme. Ale následovat Krista můžeme od této chvíle, bez ohledu na to, v jaké žijeme situaci, bez ohledu na to, co máme za sebou a třeba hrozné věci. Ale nic nám nebrání v tom, abychom takto následovali Krista. To jsou ti hrdinové Nového zákona, Lotr po pravici, samařská žena, ti lidé, které svět odkopl a zavrhl a kteří přesto jsou ti, kteří Ježíše následují.